sociálních sítích a nejen na sociálních sítích, i v mailech a hodně často, když přes zákazník k nám na firmu, tak se dotazuje, co vlastně jde všechno naspojkovat, jak velké spojky jsou, jaké profily jsou, jaké typy spojek jsou. A proto jsem se rozhodl, že natočím takové krátké video, abych vás s těma spojkama seznámil. Mám tady 5 základních profilů, každý profil samozřejmě má i nějaké modifikace, ale teď se budeme bavit, dneska je téma spojky, nebavíme se o profilech, tak mám tu 5 základních typů, které u nás v Alu Hobby umíme naspojkovat. Začnu nejmenšího, je to 15-kový profil a 15-ková spoječka, profil 20x20, takový nejčastěji používaný profil, pak je to profil 25x25, 30x30, 30x30, tady jsem si dovolil černou barvu a bylo vidět, že všechny ty spojky jsou buď v barvě šedé, nebo v barvě černé. U toho 30-kového profilu je ještě taková jedna zvláštnost, že máme ještě spojky tady tohoto typu. Ty spojky jsou velice pevné, houževnaté, ale je to starší model, dneska už se nevyrábí a nevyrábí se z toho důvodu, že jsou velmi těžké, mají svůj masu toho plastu a tím pádem byly drahé, ale my jsme celé to ukončení výroby jsme skoupili a zatím ještě máme. A pak je to profil 40x40. Prostě to je největší profil, který v tuto chvíli umíme naspojkovat. V podstatě, když na to koukneme a porovnáme si profil nebo spojku na 40-kový profil a na 15-kový profil, tak ten rozdíl je, ten je markantní, je to prostě malý a velký. No. Tak, u těchto spojek jsou samozřejmě, to je základ, standard, a u těchto spojek jsou i spojky, které jsou v něčem jiné. Třeba ukážu vám spojku, taky ji u nás najdete, je to jeden z typu ztracené spojky, je to taková spojka, nemá tady, když se podíváte, tak nemá tady ten vyrůstek a v podstatě profil se nařeže na celých 45 stupňů. Já tady už mám připravený takový kousek a ta spojka se nabije do toho profilu a vznikne takový spoj, kde ta spojka není vidět. Tomu říkáme ztracená spojka. Jako ztratila se do profilu. Ztracená spojka. Ta ztracená spojka je jak do profilu 20x20, tak do profilu 25x25. Dále takovou zajímavou spoječkou je spojka, která spojí dva profily k sobě. Už to mám to taky připravené, ale asi to neroztáhnu. Ale jo, možná jo. Možná ano, možná se mi to podaří. Ta spojka vypadá takto. Jo, takže když ty dva profily spojím, tak vlastně to nezatlačím, chce to gumovou paličku. Já to zkusím na zemi. Jo, ten spoj vypadá takto. Pak velice oblíbenou spojkou, malou spojkou, je do profilu 20x20, 15x15, 25x25 až do toho 40-kového profilu. Je takzvaná, my tomu říkáme kostička, u nás tato spojka končí číslem 9, 209. U 15-kových spojek je to 15-9, končí 9-kou. Je to vlastně spojka, kterou za pomoci nitu nanitujete na profil a na ten profil se v podstatě na tu spojku se nabije druhý profil. Máme tu gumovou paličku. Takže vznikne takovýto spoj, kde tu spojku není vidět. Jo, někdy se lidé ptají, jak to tam je spojeno, když tam žádná spojka není. Je to spojka 209, kostička. Tady tato malá spojka. Tak, podíváme, co tu ještě máme. Tuto spojku už jsme probrali, 15-kové, dobrý. Zkusím vám ukázat třeba kloubové spojky. Tyto kloubové spojky mají výhodu, že jdou vlastně sklopit i takhle až k sobě, ty tyčky, že dáte až k sobě. Můžou mít i východ do boku
Ale pozor, oni na sebe, jako kdyby, jak to řekl správně, úplně ideálně nenavazují. A kdyby člověk chtěl dát tak ten profil vychází vždycky trošičku níž, jo? Tyto spojky kloubové, máme pro profil 20x20, 25x25, 30x30, tady mám třeba ukázku pro profil 40x40, jo? To už je kloubák jako blázen, to chce povolit, aby to šlo. Takže zase porovnání, pro 15kový profil tyto spojky nejsou. Jo? Ale pak mám ještě jeden typ kloubových spojek, to bych dal trošičku bokem. Jsou to tady tyto kloubové spojky. Tady jde ohnout tu spojku pouze do pravého úhlu. Jo. Tady tuto spoječku už jde ohnout i na větší úhel, ale jsou pouze do profilu 20x20. Tak, to máme kloubové spojky, to máme standardní spojky. A pak tu máme ještě jeden typ spojek, a to jsou spojky s železným jádrem. Tady se lidé často ptají, jak to vlastně je to železo obalené do nějakého plastu, nebo jak to vlastně funguje. Jedná se o spojku, která je plastovým vrýskem, a do té spojky se vkládá tokové jádro. Je tam hodně natěsno, že tam teď zacvaknu, tak už ji nevytáhnu, jedině kleštěma. A vlastně to se takhle zaklopí a je spojka s kovovým jádrem. Je to pro profil 20x20, 25x25, 30x30. Tady je dobré, jo, to je 20kový profil. Tady je dobré sledovat ale jednu věc. Pokud se bavíme o spojce do profilu 25x25, tak je třeba dávat pozor na to, že tato spojka je do profilu, kde je sila stěny 1,5 mm. Pokud to budete chtít narvat do profilu, kde je sila stěny 2 mm, tak tam nedáte. Tato spojka, 25-ková, ta je do profilu 25x25, sila stěny 2 mm. S kovovým jádrem 25x25, 1,5 mm. Je potřeba na to dávat pozor. Tyto spojky mají opravdu velkou nosnost, tady ukořené, když se zatíží, tak vydrží klidně 400 kg. Původně ty spojky byly, pokud já mám informaci od majitele továrny, který vyrábí tyto spojky, tak původně otec vymyslel stojan na akvária a vlastně takovýmto způsobem vymyslel tu spojku s tím železným jádrem. Dneska ta spojka už je zcela běžná, to je záležitost stará možná 50 let. Máme profily, valohoby profily jsou i s tou 1,5 stěnou, i s tou dvojkovou stěnou. Je třeba si na to dávat pozor. To je asi všechno. Myslím, že se spojkama jako takovýma se vás seznámil. Samozřejmě každá ta spojka má i různou modifikaci. Ukážu vám to asi nejlépe na 40kovém profilu. Každý ten typ spojky, ať je to 15, 20, 25, 30, 40, má i různé typy. To znamená, je to třeba taková rohová spojka. U nás je s označením 1, tak to je do profilu 25x25, tak to je 251. 252, pak je to 253 rohová, 254, to je takové tečko, 255, to je kříž, a kříž s výstupem, je to 256. 250, 25 číslo. 20, 201 je do profilu 20, jednička je číslo. Samozřejmě jako doplňky k těmto spojkám můžou být i různé záslepky, krytky, záslepky se závítama, prostě těch věcí k těm profilům je strašná spousta, snažíme se ty věci doplňovat a vše najdete na našich stránkách. Možná záslepka, ta se dává do profilu, teď mu to nepůjde, a krytka je vlastně na profil.
To bylo vše o našich spojkách, o možnostech, jaké spojky Alhobby nabízí, jaké typy profilů jdou naspojkovat. A příště vám rádi ukážeme, jaké nabízíme profily, jaké jsou možnosti v Alhobby, co se týče profilu. Hezký den.